Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Já jsem hrála Milenku, matku, ženu, která touží po lásce. Ta moje postava ve filmu nemá ani jméno, protože jsme nechtěli vytvářet přesné repliky nějakých osobností. Je složená z několika reálných předobrazů a největší inspirací byla právě asi Anna Kohoutová. Ty se prostě neumíš rozhodnout. Marta Lišková měla tatínka Čecha a maminku Němku. Byla trošku povýšená nad celou tou vesnicí. Dankeschön. Ale byla to taková srandovní povýšenost. Prostě se cítila tak trochu jako něco víc. Wissen Sie, dass in Deutschland die Juden an der Laterne aufgehängt werden? Pro mě to byl první historický film. Máš ráda uniformy, ne? Ten obrys toho, že to jsou fakta, byl pro mě strašně silný. Ta paní Milbachrová dělala diagnózi z moče žluč. Když člověk umí to vyčíst, tak to mně připadá krásný téma. Znáš je líp než já. Nenastudovala jsem si bylinky. Zjistila jsem, že to je tak strašně složitý. Usoudila jsem, že na to nemám trpělivost. Anna Svitková je velmi dominantní žena. Karle, pojď to podepsat. Svým způsobem ovlivňuje dění v celé vesnici. Celá druhá polovina filmu mi přišla jako jedna velká výzva, protože se zachází do velkých krutostí. Líčili nás tak, že na podstatě umazali v obličeje a poslali nás natáčet, ale bylo to skvělý. Marta Švarcová je přední hračka divadla Československé armády. Je to zapálená komunistka, která je přesvědčená o své pravdě a koná dle svého nejlepšího mínění. Já vás dobře znám, soudružko, nemyslete si. Pro mě je takovou tragikomickou postavou, která ale je přesvědčená o své velikosti. Asi jo, stejně bych to nepochopila. Český lev 6. března na ČT1.